Dufer, GG díky za hru, jako MVP jsem nečekal. Dufere, GG. Nějak omlouvám se, jestli se teď na někoho nedostalo, jo, kdo chtěl o hru, ale fakt teď to beru hupem, jinak by jsem končil ten stream bůh ví kdy, než bychom se zase nalifrovali do hry. Jo a samozřejmě by se měl doplnit a srovnat, protože máme win. Wow, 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 wow. Dej tam ten like, bráško. Hej ty, jo ty, na tebe mluvím. Už jsi slyšel o tom dílu? Už jsi slyšel o tom nejlepším dílu, který ve svém životě můžeš udělat? Už jsi slyšel o tom, že mám to nejlepší, co ti kdo může nabídnout? Jo, právě teď, právě tady. Za pouhých 45 korun. Ber nebo nech být, ale myslím si, že bys udělal obrovskou chybu. Crazy. Tak bereme AP rovnou. Počkej, beru AP. No, já budu mít tak speed, kámo. Protože... já mu našel, actually, když jsem v té jungle, jako first. Co za spiky? Spiky zal dísina, ok. Měl jsem vzít spíš Chonkveror? To možná bylo lepší. Wait, what? Kdo je kde? Počkej, já zkusím ten start, to jsem nikdy neskoušel. Co děláš, kámo? Brosi, co děláš, proboha? Brosi? Vy kradeš kemp? Jedna v jedna čeká, Vare, ne? Jo, ty chceš jedna v jedna. Brosi, běž na linku, ty magore. Brosi, ty blázne, co děláš? OK, tak díky. Jsi blázen. Jsi zůstat ve subě nebo se posunout někam víc, i když už máš Waren1x channel? Jo, takhle. Ale Waren1x channel zatím úplně moc nemám, že jo? Zatím to není nějak úplně crazy. Ale já už ve subě nejsem, že jo? Nejsem pod smlouvou. Takže prakticky já ve subě už nejsem. OK, tady by mohl být nějaký tasty gang, ale... OK, máme tady nějaký intenci 1v1 na botu. Ale pořešil bych chlupa toho kurku, ať se nám zase nerozjede ten kluk s tou rally. What up? Let's go. Tak vezmu tohle nejdřív. Mě to nespomalí vymaxování Qčka, ale zrychlí mi to teďko clear. Už mám větší attack speed W. OK, let's go. Bereme samozřejmě Blue Smite, ať nám neutečou. Ty hadi. No ne, ale chápeš, moje otázka je vrátit se nebo jít někam jinam. Hele, určitě bych jsem chtěl zkusit něco jiného, než co jsem teď dělal poslední 2 roky, takže to bude nějaká radikální změna. Ať už to bude kompetitivní konec, změna role, anebo změna prostředí, anebo všechno. No všechno to asi nebude, že jo, ale chápeš, jo, může to být víc z těch věcí, co jsem teď vyjmenoval. Ale momentálně se zaměřuji na své psychické zdraví a na své fyzické zdraví, protože jsem hře podmiňoval strašně moc a nebyl jsem úplně v pohodě. OK. OK, to... nevím, proč jsem to udělal, tohle byla úplná blbost. Tak, bereme AP. Ten Filip, mám nový highscore Co? Mám nový highscore v Terisuheim. Já ti vůbec nerozumím, ten Filip. Hej, lidi, vy píšete hrození, jste všichni opilí? Co je dneska za... Dneska je neděle, ne? V neděli se chlastá? Že pane, ten Filipe, jinak ty jsi jim psal něco s tím editorem videí. Jestli to nebyl mím, ale myslel jsi to nějak vážně, tak mi klidně hodně toho napiš na Discord nebo Instagram, můžeme se pobavit blíž. Můžeme ukázat nějakou svoji práci a můžeme se o tom pobavit nějak blíž. A tak detaily už prostě doladíme v tom, že jo. Díky. Au. Dostanu rekt, že jo? Oh, aha. Škoda. Jsem slabý, jak čaj. Kudlák za mě jenom tím, co děláš, jako máš slavnosti, dokáže to, že půjdeš dál. A to je jedno, v jakým směru je Kudlák, šéfe. Ale děkuju, že mi takhle věříš, děkuju, že se díváš hlavně. A díky za takovýhle hezký slova. To by jsem samozřejmě byl moc rád, kdyby to nějak rostlo a šlo to dál. Udělám něco nového, jelikož tě... co udělám něco nového, jakož písem nic. Ten Flipper si opilí? Co se to děje? Co to píšeš za věci? Udělej něco nového, klidně vyzkoušej zeditovat něco ze streamu. Vůbec se nebráním. Ojoj, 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 Buffyky buff! Oh, fuck. No, tak to jsem to dělal. Ajaj, tak to není ready. On jde po mně, kámo. On jde po mně, kámo. Já nevím, ale to účko se trefuje. Já vím, že to vypadá fakt blbě, jo? Jako když se jako na to koukáte ze zhora, jste jako ježíš, kam jsi to hodil, vole. Ale on se fakt trefuje blbě, jo? Jako by to účko, je to takový... Přesně to, co jsem říkal, když to házíš na moc velký range, tak... není to úplně ready. Pojďme draka. Nemají tu vizi, easy. To nemůže stihnout. Drak je náš, drak je náš! Tady nebudu smajtovat, lol. Tak, bodička. Já mám účko, abych doklíroval tuhle tu stranu mapy a běžel bych nahoru. Ok, party, já mi jdu. To bude one shot, no. Jej, nesolo killnu podle tu trist. Ona má 4-1! Zhulv to, děláš si prdel. Ok, let's go. Já jsem jezdí letal tempíčko. To je docela solid attack speed. To se možná mohli i pušnout. Máme Avogod Rashe. Už jdou na party. To pušnem. Mňam. Tu do báze. Ajaj. Šejch pryč. Už běží, už spajky běží, já už úplně vidím, jak jsem jde. OK, boomer. Ten Flipek kolik ti je? Kamo, já jsem ztracený případ. Mňam! Let's go. Shutdown. Bros ze mě podle musí fakt zoufalej. Damn. Že to zabijem. Oh no! Já jsem ji nesmajtnul. Tam je věžka. A jdu back. Jak to něco vymyslel? Netušil. Mňam! OK, healuj se. Let's go, žijem! Pojďka. To jsi chtěl vědět, jen humor. Tak, bereme tohle. Vezmeme samozřejmě tuhle penetraci a pak vezmeme Robobong, ne, Infinite Orbu, ne, vezmeme. Asi jo. No, Rababong Bong? Možná Rababong Bong nám dá víc. Škoda, že to je Night Harvester, s tím byl AP Warwick fakt vtipnej. A tady je Varda. Ve skutečnosti. O, to je damage, co? Koukáš, co? Koukáš. Já zas jdu. Zdár. Ojoj, ta Irelia je. Ne! Meňám! Kdybych dal meňám, tak se vyhýluju. Bylo to tak blízko, ale přece tak daleko. Škoda. Kolik jsem se viděl? Jako docela dost? Let's go! Luna 1 vede asi rally. Banger. Zahrauda, to nevadí, to nevadí. My jsme draka. Akorát tahle smradlová 13. split pushuje. Zhul to! Ty hade. Jak se ho považuješ? Ty sneků, vyloženě zhulvte. Tak se plíží tou hrou a pušuje, když se nikdo nedívá. Zhulvte je takový ten týpek, který přišel k tvojí krabičce orbitek a vytáhl z toho tu orbitku bez zeptání. To je zhulvta. Potvrzeno. No tak dík boys, no, za blue buff. Čorky. Jste jak zhulvta, ty vole. Fight, ne? Fight, ne, zlískáme. Aha. No nic. Účko gone. To vem. Teda pokud mě spajky nepřesmajtuje, což jako šance jsou, že jo. Hej, vytáhněte to, vytáhněte! Dobrý, tak to. Budu riskovat. Nice. Let's go. Let's go! Triple kill, boy! AP Warwick! Oh yeah! Mega mňam! A ten AP Warwick s tím našorem je docela plevel. Kde? Jak na něj skočil. Kudy půjde? On jde... Ňam. Šel ke mně. Trouba. Netušil. Když je záblu a ty jsi ho vzal zpátky. True. Trade kompletní. A ten našor je banger. Miluji ho. S tím našorem je to actually trošku playable ten build. To ne moc, ale trošku. Tak, posíláme Bázoša. Tak vezmeme to takhle, actually. Protože s tou vojstavkou budu dám mega damage. 400, 300 pade, let's go, to bude poktaste. Díky. Ale ty hade, jsi to zapátu. Budeš na mém noty listu, už tě nepřizbu do hry. Tak, jdem pro Tristanu, jdeme, běžám, cítím jordlý prdel a vidím jordlý prdel. Mám ho, ne? Easy. Spajky. Spajky. Mega mňam. Už to bude. Mega mňam. Oh yeah, baby. Poktasty. Let's go, cítím jodlý zadek. I smell it. Dal bych si. Ňam. Blue buff. Blue buff je můj samozřejmě, jsem EP Warwick. Víte, kdo ještě můj? Tyrell. Jenom o tom ještě neví. Buff! O. Moje. Let's go. Pusle se obrátili. No. On je chtěl nabejtit, kámo, podle mě. On chtěl, aby za ním zajel podvěž. Ale ne. Díky, že se je pomstil. Pro svýho teammatea cokoliv. A red buff. Já samozřejmě pro... AP Warwicka! Fuck. Jak to jsem to nesmajtl? Pojď! Let's go! Tak. Jdem bázi. Infinity Orb. Tak, bereme penetraci a stavíme Rabadon. Počkej, já... Ne. Tak tím pádem nechci opustit bázi. Mně už to nefitlo. Já nemám boty? Proč to celou dobu hrajou bez bot? Hej lidi, proč to mi nikdo neřekl, že to hrajou bez bot? What? Boys! Really? Proč mi nikdo neřekl, že hrajou bez bot? Proč mi to nikdo... Hej. Proč mi nikdo neřekl, že hrajou bez bot? Jaká kopačka, tyjo. Já se vůbec nedíval. Kolik jsem dal shutdown na komu? 1300 Kataríně. To je v pohodě, kdy na poze Katarína dala carry, že jo. To je v klidu, boys. Berem cooldown boty. Tak, berem Raba Bong Bong. Ale 530 Qčko, 500 Učko, 85 Magic Damage autoataky a na short by měl dávat nějakých krásných, nevím kolik. Musel bych to spočítat. A na matiku po 10. hodině už jsem krátký. Matyáš, já, který jsem vždy naživu jen 3 vteřiny. Matyáši, ale důležitý je mít mentální výdrž a tu rozhodně máš. Oh no, to je náš drak! Ne, to je moje chyba. Mňam! Mňam. Au. Dobrý, no. Bylo jsem 3000 HP. OK, to je v pohodě. To je v chillu. Škoda toho Igniteu, ne? Zas tam byl. Ne, nebyl tam, byl tam Death Lotus. No. Škoda, neendujte to, boys, já chci ještě zkusit nějaký mega mňam. Plsky. Chci bych nějaké mega mňam. To prostě rozjel čum na něj, kámo. Má teda jako podivný build. Jako rozhodně. OK, ten bros, koukej na něj, Jak se lekl. Brosi, co to bylo, já to viděl. Tak hele, zkusím nějaký ultra uber one shot, jo, nemáme Rabadon, ale ta hra stejně za chvíli nejspíš skončí, jo. A nikdo fenomen ty. Ale to je dobře, že ne ty, neříkej jim to, Dominiku. Pšt. Neříkej jim to. Vy to děkuji mně. Tak, počkej. Ale. Musím tohle trefit. Tohle trefím, kámo, to účko nemá takový range. Ono mě ví, co? Viděl mě blíz do toho keře, podle mě. Oh no. OK. Ne! On je klečknul, to je had! Maty, ty hade! Ale tancoval jsem dlouho. Varix, hi, čau, Varixi. Zdravíčko. Tak, no. Ale přitvrzuje, ale v klidu lidi, já mám plán, až nabiju svou kometu, tak vančotnu Lísina, následně sebereme Elderdraka, potom sebereme Barona, sebereme Barona, potom sebereme Elderdraka a potom endem hru. Easy plan, easy job. Dominik, hej, to máte stejný 5-5, nebo se budou střipovat na další? Bejval by se mohl připojit na další, ale v 10 končí stream, jak můžu vidět v názvu. Takže velmi se omlouvám, ale dneska to nestihneš. Každopádně, hele, příště, až vyjde zase nějaký nový šampion, tak vždycky jsou tady 5v5 customky, ve kterých toho novýho čempa zkouším. Takže budeš mít příležitost se připojit v tu chvíli, takže naběhni na stream, jakmile uvidíš, že nějaký nový šampion A nebo radši nechoď sem, ať nevidíš toho, co se právě teď stalo v Galu. Možná budu radši, když to uvidí lidi. No a hele, sice jsem netrefil účko, ale dal jsem mega one shot, takže to je taková jako výhra v prohře. Řekl bych, bude tu kick. Mňam, no. Já jsem to stihl kásnout, ale nedal to nic. O, 300. Jsem tady na Discordu, jak jestli to tam házíš, tak dojdu. Hele, vždycky info na Instagramu ideálně, takže ideálně hoď follow na Instagram. A tam uvidíš většinou všechno. Teď se nežil ani ty 3 vteřiny, hej, teď dostal hrozný rekt, Maty, jako ty vole, tohle to bylo zaujatý. Počkej, oni netuší, jo, tomže Warwick může zaútočit kdykoliv. Warwick totiž může udělat Bavík je báv, nesežral zoš, Majdalfe! Počkej, on neví. Flash! Mňam! Oh, škoda, já myslel, že to krytnu. Nendujte, potřebuji Ravanom, boys, zákaz endování, ne! Potřebuji Ravanon, let's go, ok, teď můžem. Ještě vemu Eldra a pak to můžeme endnout. Hraješ ranky nebo teďko preferuješ jen Legendary? Preferuju momentálně Legendary. Ale já udělám nějaký trošku harmonogram v průběhu nejspíš příštího týdne. Jako bylo to v plánu už tuhle neděli, jo, ale zabýval jsem se takovou tou krásnou věcí, jako je krásný layout tady. What the hell? Jak rychle jsem vzal toho draka, by the way? Mňam! Ne, mňam! Kam, ale ten one-shotový kera byl fakt... To bylo mega dobrý! O moje bože, tak to bylo super. To byla bomba. O můj bože, ok, to bylo skvělý, to bylo úžasný. 810, o můj bože, o můj bože, pomoc. Počkej, Avku je support celou hru? Jo, Dominik, jestli to mohli bychom zahrát někdy... Zahrát rankery, já jsem teď Grandmaster C9 vinu a jdu si prochala, pak utrády Legendary taky. Ale já většinou nikdy nehraju duo kill, ale je možné, že se to třeba zní. Takže klidně doráž na stream a sám uvidíš, třeba budu hledat nějakého parťáka.